Bude dopoledne. Dopoledne už. Vítejte u našeho dalšího videa. My jsme dneska v Kenmore, což je vlastně náš druhý, třetí, čtvrtý, pátý domov. A jdeme tamhle na tu špičatou horu takhle za náma, což je vlastně Halling Peak. Je ten jeden z nejznámějších treků v celém městě. Akorát, že my jsme museli nechat naše auto asi o 4 km tady dole a jdeme teďka vlastně na začátek toho trailu, protože tahle cesta, po který právě jdeme, ta asi není úplně jako pro naše auto, zejména když nám zítra budou předělávat komplet celý brzdy, takže radši jsme si řekli, že to dojdeme pěšky. Až budeme mít nový gumy a brzdy, tak už to potom průbneme. Každopádně jdeme tamhle, takhle na tu špičatou horu vpravo. Doufám, tak hurá, o 8 km navíc. To bychom nebyli ale my, kdybychom si prostě něco někdo neprodloužili, že? A takhle tady dole pod náma, tam je stezka na Grassy Lakes, který jsou vlastně tamhle takhle v tom údolí, což byla naše úplně první procházka tady ve městě. Jsme teďka 3 dny zpátky se byli podívat v Banffu na Tunnel Mountain, což je jeden takových, to není ani trek, je to spíš taková vycházka, kterou si můžete dát prostě po práci tam. Je to sice hora, která je ve větší výšce než je třeba naše Sněžka, ale to kvůli té elevaci toho města. Ale co se nám tam přihodilo? My jsme taky nechali auto takhle o něco dál, protože cesta vlastně k tomu treku byla zmrzlá a my jsme se báli, že bychom se tam nějak prostě uvízli nebo něco. Tak jsme si to prostě došli asi extra kilometr. Vyšli jsme si nahoru, vyšli jsme si zpátky, ale po cestě zpátky k autu jsme viděli vlka, který byl asi takových dobrých 50-60 metrů před náma. Najednou si nás všimnul, otočil se a začal se k nám přibližovat. Řeknu vám, že takhle jsem se v Kanadě ještě nebál. Intuitivně jsme vytáhli naše verspreje, začali jsme couvat a naštěstí asi po minutě, kdy jsme došli jakoby za zatáčku, ten vlk už tam teda nebyl, ale nebyli jsme si jistí, kde by mohl být. Za náma jelo auto, tak jsme na ně mávali, ty nám zastavili, naskočili jsme do auta a odvezli nás vlastně k našemu autu, který bylo jakoby až za tím vlkem, my jsme se potřebovali dostat jakoby za něj. Každopádně jsme zjistili, že tam v lese byla zdechlina nějakýho jelena, tak je dost možný, že se tam právě ty zvířata stahovali kvůli tomu. My jsme vlastně nechali auto takhle tamhle dole, jak je ta cesta, jak tam je parkoviště. Tady dole je vlastně trail na ty Grassy, které jsou tady dole v tom údolí. A tamhle takhle vzadu můžete vidět celé naše město, celý Kenmore. A my vlastně bydlíme někde tamhle takhle v těch místech vzadu pod tou horou. Pod náma můžete vidět Grassy Lakes, nejznámější vycházka v celém Kenmore. My jsme právě dorazili na White Man's Pond a začalo tady úplně neuvěřitelně foukat. Protože tamhle takhle přímo před náma je údolí, ze kterého se to vlastně všechno line sem. A my jsme vlastně doteď byli schovaní jakoby za skálou a teď jsme se vlastně dostali tady na to místo, kde už to je otevřený. Ale podívejte se na tu krásu. A my půjdeme tamhle takhle po té cestě dozadu a tam někde začíná ten trek. Takhle tady nahoru, tam bude hodně foukat. A tamhle nahoru se chceme někdy vydat taky, což je East End of Randall. Je se tam vlastně úplně ze stejného parkoviště, vlastně, na který teďka míříme. Je to stejný start vlastně na oba ty traily. A tam odsaď vlastně je nádherný výhled jak na Kenmore, tak vlastně tady takhle na ten Halling, který je jakoby celý skosený. Vlastně vidíte nádherně prostě ten trojúhelník té hory. Tohle je úplná zimní pohádka, tyjo. My jsme právě přišli na začátek našeho treku na Halling Peak a teďka to máme nahoru něco málo přes 3 kilometry, akorát, že je to prostě ohromný stoupák nahoru, ale dočetl jsem se taky, že pro některý lidi to není prostě tak náročný, a uvidíme, jaký to bude. Každopádně jsem rád, že jsme vylezli takhle ven, protože mě se dneska vůbec nechtělo nic dělat. Měl jsem takovou náladu, prostě jako, že není hezky, nic se mi nechce a tak. A naštěstí mě večer vytáhla, tak jsem moc rád. Takže jdeme na to, jsem se tak zajít dlouho to vylezeme. No a trek na Halling Peak začíná takhle lesem, my teďka budeme takhle stoupat tady nahoru do kopce. A potom už, jak se dostaneme nad les, tak budeme mít hezký výhledy na obě strany. Každopádně tenhle trek je strašně populární pro lidi na východ slunce. Ale to já bych tady nikdy nešel. Já bych se bál asi chodit tady takhle v lesích prostě letně. Nevím si to prostě moc ještě představit. My už pomalu stoupáme vejš. Už tady začíná řídnout les a začínají být trochu výhledy tady do okolí. Ale máme to ještě dobrý 2 hodiny nahoru, Veru. Jo, asi hodinku 45, no. 2,5 kilometru. Ty jo. No to není daleko, jako ta stezka není dlouhá, ale je to prostě náročný, že je to převýšení velký, no. Je to vlastně takováhle cesta vlastně lesem podél skal, která je docela dost ledovatělá.
No ale ty výhledy už začínají stát za to. Tak jsme dorazili na první pořádnou vyhlídku a tady to můžete vidět takhle. Úplně celý krásný. Tady dole vlastně to jezero, kolem kterého jsme šli. Tamhle po té silnici, kterou můžete vidět, tak tu jsme celou vlastně prošli. A pokračujeme tady takhle nahoru. Už to není tak daleko. Tak my jsme momentálně posledních asi 550 metrů pod vrcholem. Veru, to, že tady budou schody, to jsem si nemyslel. To je prďák, ale to normálně jako... Já jsem četl, že je to demanding, pak někdo psal, že to je pretty easy. A je to jako docela náročný stoupáček, no. Ale podívej se na ten krásný výhled za tebou. To je nádherný. Další stezka, která se vám nabízí, je tamhle ta hora, což je Miner's Peak. Něco přes 2,5 tisíce metrů. A právě tady nahoře, na tom sedle, tamhle takhle doleva je Halling a doprava je Miner's Peak, takže máte možnost jít i tam. Teda výšlap. Je to těžší, než jsem si myslel. Já jsem si nemyslel, že to bude takhle náročný. Ale ten výhled. To je prostě paráda. Verče pro jistotu nasazuje nesmeky. Jako pokud sem pojedete v tohle počasí nebo v takovéhle roční dobu, tak to rozhodně doporučujem. Protože je to daleko jednodušší prostě. Dolů, je přímo kolmá stěna dolů jenom. Tak jak můžete vidět, dostali jsme se na úplný vrchol. Tady Halling Peaku a podívejte se na ten výhled, to je úplně, je to nádhera, jako všude jít nevka na těch, když jsem to taky řekl, i tady je to nádhera. Výhledy jsou fakt jako krásný, stojí to za to. A dokonce tady odsud jsou vidět i mrakodrapy v Calgary, ještě tomu nebo ne, normálně je odsud vidíme. A my už teďka půjdeme zpátky dolů, tak doufám, že nepotkáme žádný zvířata. Tak jen co jsme to slezli ze zhora, tak se počasí vylepšilo. Je tam všude nádherný sluníčko teďka. My jsme zpátky tady na té krásné výhlídce vlastně na East End of Randall. Dáme si tady sváču a potom už půjdeme dolů až vlastně k našemu autu. A tím bude naše stezka dneska u konce. Každopádně podívejte na to. Takhle s tím sluníčkem teďka, to vypadá vážně moc hezky. Podívejte, to je nádhera. Jsme relativně rychle pokořili Halling teďka po cestě dolů. Je to vlastně trail, který jsme si chtěli dát tak trochu povinně, protože je to jeden z nejznámějších a nejhajkovanějších treků prostě tady u nás ve městě. Takže jsem rád, že jsme se tam takhle vydali a je to fakt tak na půl den, 4 až 5 hodin maximálně, i takhle se sněhem. A Verča po cestě potrácela
Tady ty čuplíky. Spajky. Jeden, dva, tři. A to je mám poprvý, jo. Takže si radši kupte tam ty lepší, který mají takový ty bodáky úplně. Ty si koupím příště. Veru, tak další povinný track hotovej. Jak se ti tady líbilo? Spokojený člověk po tracku. A Link Pit byl krásný, ne? Krásný to bylo úplně. Je úplně klídek božský. Tady je úplně ticho. A mimochodem tohle jezero, podél kterého teďka právě jdeme, je tady jako pitná voda pro město Kenmore. A ještě jsem vám vlastně neřekl jednu věc. My jsme předevčírem měli zase upomínku na polární záři, která bohužel nebyla tak silná jako ta posledně, ale i přesto jsme se vyrazili podívat do Banffu. Byli jsme tam asi 2 hodiny nebo hodinu a půl. Seděli jsme na autě, ani jsme nevylezali ven a koukali jsme. Pouhým okem nebyla úplně dobře vidět, ale máme jednu fotku, která nám vyšla na foťák. Tady máte. Jakákoliv polární záře je prostě fajn. Mimochodem pro všechny, co žijou tady v Banffu a v Kenmore, tak je tady takzvaný Triple Crown, což je trojkoruna. A pod tím se myslí právě tady ten Helling Peak, pak ten East End of Randall, což je vlastně tady ta skála takhle za mnou, což je to, co jsme vám ukazovali vlastně z té vyhlídky, jak jsme si dávali svačinu. A potom ještě tamhle takhle vzadu, na té pravé straně, tamhle ta hora, ta se jmenuje Grotto Mountain a to je vlastně hora, která je u nás u domu. A vlastně tyhle tři takhle dohromady znamená, že to je místní Triple Crown. Tak. To snad dopadne. Krásně jsme to dali. To jo, nahoru jak svítí krásně. Tam svítí poslední sluníčko na tu stranu. To je nádhera. Tyjo. Podívejte tamhle takhle vzadu, směrem na Kananaskis. Jak tam nádherně svítí, to je úžasný. A teďka jak svítí tamhle právě na Grotto. Je to krásný takhle pěšky teďka tady vrchem. To jsme vlastně jenom jakoby v Kenmore, jo? Že jsme ani nikam nevyjeli. My prostě bydlíme tady, my skočíme do auta a za 10 minut jsme doma. To je prostě super. Jako byl to rozhodně hezký track, moc hezký track. Takovej polodenní jenom a to jsme si vlastně ještě to prodloužili, tak už teď jdeme vlastně 4 kilometry k autu. No 8 kilometrů, no. 4 jsme šli tam. Protože jdeme touhle cestou, že jo, kterou jsme nechtěli jet autem. Můžete vidět, už jsme se vrátili úplně zpátky k autu. Jedeme domů, máme to asi 10-15 minut jenom naštěstí. Ale to nebe, to úplně hoří, tyjo. To je nádherný. Já doufám, že se vám tady to mini video z Hallingu líbilo. Příště půjdeme nejspíš na East End of Randall, ale my nemáme žádný plán, vždycky plánujeme na základě počasí. Takže do té doby zatím čau.